těma špagátama. Vem pít, vám se přidat. Včera byl finální. Já vám pít a pak se provodím. Jo, může být? Včera byl finální. Pavlíku, máme tady háček někde? Vemte to. Vemte to tam z toho boku s tím, ne? Táhnu to sem. Tak jo, tak stejně musíme to... Kde je, vole? To tam není, vole. Thank you.
Mám tady dvě to, dvě tam. No dobrý, ale. Ještě jednu ti dám tady tomu. Tam to naplno. Vám? Tam to naplno.